Naše laboratoř se zabývá výzkumem plodnosti. Naším cílem je poznávat mechanismy tvorby spermií a vajíček. To by mělo pomoct ve vývoji nových prostředků k léčbě anebo testování poruch tvorby pohlavních buněk. Jako modely používáme malé hlodavce, protože jejich geny jsou podobné člověku a dají se taky geneticky upravovat. Plodnost samců závisí mimo jiné na počtu zlomů a oprav DNA v nezralých pohlavních buňkách. Toto lámání a opětná oprava DNA v pohlavních buňkách se nazývá rekombinace. Spojují se u toho taky chromozomy, které pochází z otce, z části chromozomy, které pochází z matky, a tím vlastně dochází vlastně k promíchání genetického materiálu a tím vlastně se zvyšuje šance, že ten potomek bude unikátní. Náš tým studuje gen PRDM9, který určuje, ve kterém úseku DNA vlastně dojde k rekombinaci. My jsme potvrdili, že vyjmutí genu PRDM9 u klasických myších modelů způsobuje kompletní zástavu spermatogeneze a tudíž sterilitu. Když jsme však stejný experiment provedli u kmene, který byl odvezený z českých divokých myší, které mají vyšší četnost rekombinace, tak jsme zjistili u samců přítomnost spermií. Analýzou dalších kmenů a jejich kříženců jsme potvrdili souvislost mezi tou četností rekombinace a plodností těchto samců. Jelikož nezávislá britská studie našla člověka, který měl porušené obě kopie tohle z toho genu PRDM9, ale přesto tento člověk splodil tři potomky, tak se domníváme, že české myší geny pomohly vlastně vytvořit zdokonalý model fungování mužských pohlavních buněk. V tomhle našem projektu, který už je vlastně ukončený, jsme zjistili, že vlastně ta genetická rekombinace může fungovat jako jakýsi puffer, který zmírňuje efekt některých mutací důležitých pro pohlavní buňky. Víme ale, že plodnost těchto myší ovlivňuje další faktory, takže to je něco, čím bychom se chtěli zabývat v dalších projektech.